nahráváme. Tak hezký dobrý podvečer. Je to poslední pondělní podvečer v této sezóně, kdy se potkáváme u trénování paměti. Je tady s námi Zdenka Adlerová, se kterou jsme trávili vlastně nejvíc času v té letošní části té sezóny online. Zdeni, vítejte mezi námi. Dnes naposledy čeká nás reminiscence, já se moc těším. Takže děkuji za přivítání, dobrý den všem. Na dnešek jsem si připravila reminiscence. Pokud třeba to slovo neznáte, nevíte, o čem to bude, tak se dozvíte za chviličku, protože já ráda ve svých lekcích používám cizí slova a ráda je vysvětluju, protože kolem nás se objevují neustále cizí slova a my bychom měli pátrat a bádat a nechat si vysvětlit nebo si najít význam těch slov, protože i tím si vlastně trénujeme svůj mozek. Tak. Samozřejmě, že na začátek se trošičku rozcvičíme, aby ty naše mozkové buňky byly připravené, nebo ty synapse byly připravené na další příchod nových informací. To první cvičení je vlastně tři v jednom. To je takové populární, dva v jednom, tři v jednom, kdy vlastně tímto cvičením si procvičíme, protrénujeme koncentraci, soustředění, schopnost asociovat, vizualizovat a pracovní neboli krátkodobou paměť. Tady máte 2, 4, 6, 8, 10, 12 obrázků rozložených do dvojic a vaším úkolem bude nějakým způsobem, jakýmkoliv vy chcete, si ty dvojičky spojit nějakou asociací, vizualizací, kratinkou, větičkou nebo nějakou událostí, tak, aby když potom budete vidět na obrázku jenom jednoho z toho páru, abyste dokázali doplnit tu druhou část. Takže já vám nechám chviličku, můžete si to klidně psát. Ale co nejkratší by ta asociace měla být? Tak.
Teď to, co jste napsali, si zavřete nebo otočte tak, abyste na to neviděli. Ještě jednou si to teda přečtěte. Ještě jednou si prošlápněte tu paměťovou stopu. Mělo by to být 6 velmi krátkých, pokud možná nápaditých, asociací. Tak, zakrýt nebo otočit, nebo zavřít ten sešit. A do četu teď napište jen to, co chybí. Pokud nemůžete psát, tak si to jenom říkejte, nebo potom to řeknete na mikrofon za chviličku. Do četu napište to, co chybí. Tak už tady mám dvě odpovědi, tři. Ne, tam není místo. Jo, ano, správně, paní Němcová. Ano, ptáček končil ve šupice. Ano, se mi líbí, jak té rychlosti místo lékař, lékařka píšete mudr. To je skvělý. Umíte si poradit, výborně. Takže ještě chvilku počkáme. Jestli někdo ještě bude psát. Já jsem si to psala jenom na papír, ne Nevadí, do když tak chviličku ještě počkejte a když tak to potom řeknete nahlas. Tak už nikdo nepíše, tak zkuste říct nahlas, co tam chybí. Zeměkoule, sněhulák, doktorka, holub, čepice a víc nevím. Čepice Šaškovská Jo. a vedle toho vajíčka bylo co? No, tam byl Holub. holub, holub. Holub, ano. Holub, no. A vedle karty byl Kominíček. kominíček, Kominíček, no. výborně. A vedle kuchaře byl glóbus. Ano. Výborně. Tak, to by bylo první cvičení, jste zvládli perfektně. Tak, jdeme dál. Jo, tady si to ještě zkontrolujte. Tak. Tady máme další úkol z kognitivní rozcvičky, a to na verbální logiku nebo neboli na slovní zásobu. Zadání zní: vložte mezi dvě slabiky třetí tak, aby s první i druhou slabikou tvořila smysluplné slovo. Například budete tam mít slabiku ty, potom tři tečky a ik a doplníte den. A vznikne nám tedy týden a deník. Takže teď vám tady dám zadání a zkuste do chatu napsat, ale no, ne, zkuste do chatu napsat ta slova. Nebo stačí vždycky to první z té dvojice, protože to druhé už je samozřejmé, jaké bude. Stačí to první z dvojice. Takže 8 slov zkuste napsat, nebo kolik zvládnete, tolik tam napište. Kdo nemůže psát, potom to řekne nahlas.
Tak zkuste napsat do chatu aspoň to, co máte. Pokud si s nějakým slovem nevíte rady, tak za chvilku vám tam dám řešení. Tak, už tady mám první vlaštovku. Lano. Lano tam nikde nevidím, to by tam nemělo být. Seno, koza, pivo. No Tesla, to by šlo. Barman. Manna, ale manna nic není, takže barman být nemůže. Los může být. No, aha, ano. Pivo, voso, mělo by to být v prvním pádě, není tam ten pátý pád, ale je to správně spisovně, tak proč ne? Ráno, Nora, ano. Píla, Lada, může být. Rádodora, taky. Tam bylo dané, že slovo, smysluplné, nikoliv podstatné jméno. Kolo, los, barva, vana. Noce. No, to už bych váhala, jestli je to správně česky. Mana ano, ale manna ne. Když tam dáte barman, tak pak máte dvě n a manna není, mana. No, hala. Výborně. Chce nám někdo říct nahlas, kdo nemůže psát svoje řešení? Můžou být třeba i více řešení v jednom řádku. Můžu. Povídejte. Barvírna bych dala. A to barna. Barvírna, ale vírna na nic není. Jo, takhle, aha, musí být. To Jo. by ta, to, co tam dodáte, musí být začátkem toho Musí být. následujícího slova. Mysl, ano. Tak já mám seno, Ano. koza, zajíc, piva, Ano. lada, ráno, Nora. nora, Ano. pila, laso, Výborně. noha, hala, Super. kokos, kos. Ko. A Aha, to by byly jo. dvě s. Když tam dáte kokos, tak by byly dvě s potom. Když Aha. tam dodáte kos. Aha. Maximálně Jo. dejme tomu koko, to je taky nějaká Kokos. cukrovinka, to by se mohlo No. znát. Barva vana. Barva a vana. Výborně. Tak, já vám tady ukážu jedno z možných řešení. Noha, seno, By koza, byl pivo. kolos možná Ano, to by. kolos a los. Kolo a los. No. Píla laso, noha hala, kolo a los a barva vana. Tak, ale poprali jste se s tím skvěle, výborně. Tak, a teď už se dostáváme k tomu pojmu reminiscence nebo k hlavnímu tématu dnešní lekce. Myslím, že z toho obrázku už. Pokud jste doposud to slovo neslyšeli, tak už začínáte trošičku větřit, o čem by to mohlo být. Takže co nám říká slovník cizích slov? Reminiscence je to vzpomínka
vzpomínání, rozpomenutí nebo ohlas nebo rozjímání nad minulostí. Může to být také událost či zkušenost, která vyvolává vzpomínky na jiné podobné události a zkušenosti. To znamená, že se vám třeba teď něco stane, nebo něco uvidíte, uslyšíte, zažijete a ve vás to evokuje, asociuje. Teď před chvilkou jsme měli ty asociace, tak ve vás to asociuje tu nějakou vzpomínku, která je uložena právě v té dlouhodobé paměti. A nebo je to také vyprávění o minulých zkušenostech, to znamená o tom, co se stalo. Takže toliko definice. Tak. A já jsem právě na konci minulé lekce říkala, že teď nám vlastně končí březen měsíc čtenářů. Tak jako první vzpomínky bych vás chtěla poprosit, kdybyste. A nebudeme to psát, když tak se přihlaste o slovo. Zkuste vzpomenout na knihy našeho mládí nebo vašeho mládí. Já jsem tady pro vaši asociaci nebo pro vaše takové podněty ke vzpomínání si zobrazila obálky knih, na které já si vzpomínám, které jsem četla a vzala jsem si takový mezník do svatby. Jo, to znamená od dítěte ještě za svobodna. Takže samozřejmě Zdeníku Kocoura Modrooka, Anička z první A, potom Foglarovky, pak jsem měla moc ráda Dobrodružné. Já jsem ani tak nikdy nečetla nějaké dívčí nebo ženské romány, ale bavily mě Dobrodružné věci, jako ten Bezhlavý jezdec nebo Jerry z ostrovu od Londýna. Pak jsem se dostala k science fiction, samozřejmě Arthur C. Clarke nebo Ray Bradbury a Zástupce, i když se to tak možná nebere, ale vlastně z geniálních spisovatelů science fiction byl i Karel Čapek. Byly to sice dramata, nebyly to romány, ale právě to bylo z sci-fi. No a taková poslední řada knih, které jsem získala tady v takovémto výjimkově vydání, ještě z dob první republiky, bylo vlastně kompletní vydání Paměti lékařovi od Alexandra Dimase, což dneska to do dneška to přechovávám a když na tom utírám prach, tak se do toho někdy začnu a říkám si, jak jsem to mohla číst. Protože to bylo vlastně vydáno, jak říkám, v těch 20. 30. letech ještě s takovou tou archaickou češtinou a já jsem to hltala jednu knížku za druhou a dneska jsem tak přečetla jeden odstaveček. Takže to jsou knihy, na které já ráda vzpomínám. A zkuste říct někdo z vás, na jaké knihy si vy vzpomínáte z vašeho mládí nebo dětství. Já jsem přečetla celýho Jiráska. O, a v jakém věku? No tak kolem 14 let, tak asi. Opravdu? No. To je A těžká četba. pak jsem četla Čapka, Verneovky a nějaký dobrodružný. No. Ano, Verneovky jsou taky moc dobrý, ano, to je No. jo. Tak Měla děkuji. nejkrásnější knížku mého mládí, to je Na větrné hůrce od Emily Brontë. Bronteové. Ale to je taky smutná kniha, taková dramatická. Připadala mi jako hodně vzrušující, hodně prostě to emotivní to Ano, bylo. emotivní, dramatická Je hodně, to ano. člověk přečte jedním dechem, tak Ano, ano, ten ano. příběh. Děkuji. Tak kdo dál bude vzpomínat? Já Robinson Crusoe. O, No tak to jo. To jsem taky vytala. Tak to jste mi teďka připomněla, vidíte, to jsou ty asociace, že já, a dokonce jsem to četla ještě i jako dospěla, asi dvakrát, a dalo se to. Pokud máte rádi takovou literaturu a můžete si to přečíst klidně i teď, to doporučuju. Je to švýcarský Robinson. To jsem taky četla jako pubertiačka a líbilo se mi to mnohem více než ten Robinson Crusoe, protože tam vlastně ztroskotaly dvě rodiny s dětma. Takže tam to bylo víc takové zalidněné a víc jako pro to dospívající dítě,
kterým jsem tenkrát byla, tak to bylo takové zajímavější a dokonce mě to bavilo, i když jsem si to přečetla znova jako dospělá. Takže pokud rádi čtete dobrodružné věci a nebude vám vadit třeba nějaká ta trošičku starší čeština, ono není to z první republiky samozřejmě, ale já myslím, že to je z těch 60. 70. let, tak švýcarský Robinson doporučuju. Tak se to jmenuje. Ano, to se jmenuje švýcarský Robinson a ten autor se jmenuje Viss dvojité V, Viss, myslím, doufám. Jo. Eva, i když tak vám to najdu a ještě pošlu. Dobrodružství Toma Sawyera. To taky Ano, a Huckleberry Finn, ano. Huckleberry Finn. Jasně. Taky To bylo Huckleberry Finn pokračování. taky A super. víte, co taky kniha džunglí to byla. Ano, výborně. A pak byla nádherná knížka Elsa Trioletová Růže na úvěr. To jsou Aha, tak to další neznám. Bible. To neznám. Růže na úvěr? Růže na úvěr. Ona Aha. byla, myslím, manželka Aragona, jestli se nepletu, a tenkrát to vyšlo jako v klubu čtenářů a jmenuje se to Růže na úvěr Elsa Trioletová, ale výborně, teda výborná knížka. To si napíšu. Krásný. Růže na úvěr. To se to... A trochu smutně to končí právě. Jestli vy Aha. nemáte ráda, tak je to trošku to smutně končí. Tak Jo, až někdy tam... budu hodně rozjuchaná, budu potřebovat uzemnit, tak si to Tak... přečtu. Pak mi třeba řekněte někdy, jestli se vám to líbilo. Dobře, výborně, mám to tady poznačeno. Jestli můžu, tak já bych zavzpomínala na knížku mého mládí. Bylo to hned po válce, kdy vyšla knížka o Marbulínkovi. To No byl jo. tak, který dostal z pekla a teď šel do světa a poznával lidi, zvířátka a uměl si hrát, ale tam bylo důležitý, že prostě se tam ukazovalo, jak je důležitý prostě být v životě poctivý, pracovitý, nelhat a pomáhat slabším. Ano. Mě jako dítěti tohle to strašně zůstalo a nějak to ovlivnilo celý můj život, tyhle ty dobrý příklady, které tam byly. Ale tak já si myslím, že to je dobře, že děti by v těch knihách měly nacházet dobré příklady Ono a to možná podepíš, se tím řídit. ale už to nebylo tak prostě jako populární, no. Zkusím se podívat potom, jestli to ještě existuje. Ano, ten... Bych řekla o jedné knížce, taková tenoučka, takže to se rychle přečte a je to od Františka Kožíka Hledám Marii Romanovou. To je taky moc, moc krásný příběh. Tenoučká knížečka, ale opravdu člověku to na já si to pamatuju celý život. Aha, už si to píšu. František Kožík Hledám Marii Romanovou. Myslím, že dneska by třeba děti Káju Maříka nepřečetly. Ne, a dokonce jsme se teďka nedávno, protože je to vlastně téma celého měsíce, tak jsme se na toto téma bavili v Hrádkách z paměti ve Výškově. A dokonce jako pamětnice seniorky říkali, že to vydání, co vyšlo vlastně po revoluci znova, protože předtím to bylo zakázané, takže se nějak nepovedlo, že to bylo nějak převyprávěné nebo Jo, ztrácené. krásné. Já jsem to teda babičce tenkrát kupovala, protože ona vždycky o tom mluvila a vzpomínala na to. A tak jsem mi to kupovala, aby se znova ještě do toho začetla. Neměla jsem jako nějakou odezvu o tom. A četl jste někdo ta nová vydání? Jaký je váš názor na to? Nečetla Nečetla jsem. jste. Já jsem je četla. Je to 20 dílů. Ano, Jsou ano. naprosto totožní s těma, co mám po rodičích. A Aha. naopak tam přibylo jako ještě Kájovi děti, Kájovi Ano. pohádky a to mně přišlo už jako divný mimo. Jo tak, To tam aha. bylo jako navíc, než co jsme měli tu vazbu prostě z té první republiky, ty knížky. Já vím, že s tím vycházelo, a to si pamatuju, že ještě jako dítě v těch konec 60. a začátek 70. let to ještě v té knihovně bylo, když se nastoupila do té první třídy, druhé třídy, Gabru a Málinku. Jo. Znáte? Zde se zmiňuje i v Žítkovských bohyních autor. Ano. Pak je taky ještě byla krásná knížka v mládí, to už zase skáču přes kaluže od Alana Marshalla. Ano, pak to bylo krásně sfilmované s Dlouhým, ano. A Kopyto a mňouk.
Kopyto a mňouk, ano, žák, jo, to bylo dobrý. To jo, to si pamatuju taky. Aha, no výborně, tak to jsem ráda. Já věřím, že vás ještě do rána napadnou další a další knížky, že si třeba i prohlídnete svoji knihovnu a třeba to vezmete znovu do ruky. Já děkuji za ty tipy, co tady mám. Určitě se u nás v knihovně podívám, jestli něco takového ještě máme. A můžeme se dát na další téma, a to jsou filmy. Takže zkusíme udělat takový oslí můstek, abychom se od té literatury k těm filmům dostali. Chtěla bych vás poprosit, jestli byste se podělili se zkušeností, že jste četli knihu a pak jste viděli film, anebo jste viděli film a pak jste četli knihu, jestli to bylo dobré nebo nebylo dobré, nebo jaké máte srovnání. Třeba Já Vojna jsem. a mír. Vojna a mír. Vojna a mír, jste četla a viděla? Ano. A jak byste to srovnala? Co je No to, lepší, nebo? napřed jsem teda viděla ten film, to bylo tenkrát ještě s Audrey Hepburn, ten americký film, a myslím, Mel Ferrer byl ten partner. A jako to se mi tenkrát hodně líbilo a potom jsem to viděla ještě jako jiný, ještě další film a prostě mi to trošku vadilo a to samý u Anny Kareniny, že jsem prostě, mi to chybělo, prostě jsem se zaměřila na ten první film a potom ty další prostě herci už mi tolik nevyhovovali, hlavně u Anny Kareniny. Anu Kareninu, když jsem viděla tu první, tak to jako se mi líbilo a pak jsem viděla jinou a tam se mi vůbec, Vronský se mi jako vůbec nelíbil, tam vůbec ten herec mi do toho nezapadal, protože je člověk ovlivněný, že si udělá Ano, že takovou už to viděl, no. představu. To já na to konto můžu říct, že moje bývalá paní vedoucí z knihovny velice milovala knihy a miluje doposavat Vondrušku. A pak Ano. přišel do kin film podle jeho jedné knihy a ona byla úplně zdrcená, že ona si prostě toho hlavního hrdinu představovala jako vysokého, mohutného, černovlasého, nádherného chlapa a oni tam dali do toho filmu to vyžile zrzavé Robina. Takže ta říká, že byla úplně jako konsternovaná, že prostě ten film, i kdyby se ten Roden rozkrájel, jakože to je dobrý herec, tak prostě jakmile si vytvoříme nějakou představu při četbě té literatury, tak se velice často stává, že ta filmová verze se nám jako příliš nelíbí. Máte někdo taky takovou nějakou zkušenost, nebo naopak dobrou? Já mám zkušenost, že jsem byla nadšená románem Egypťan Sinuet a ten film zdaleka nebyl takový jako kniha. Přesně, teďka byl v televizi, Ano, teďka, no, znovu a a mě to vůbec jako, tam no. vlastně úplně vynechali to jeho cestování. No, tady to bylo hlavně o těch bojích a Ano, ta ano, kniha ano. byla úplně o něčem jiném. Přesně, přesně tak, stejný pocit jsem. Dívala jsem se na to, ale měla jsem z toho stejný pocit. Například doktor Živágo, se mi líbil velice ten film i ta kniha a vůbec mě to navzájem jako nerušilo. Měla jsem to jako tu stejnou představu v té knize. Napřed jsem viděla film a pak jsem četla knihu a velice mi to vyhovovalo jako. Ladilo mi to dohromady obě, jako kniha a film. Tak to je dobře. Ještě nějaký názor? No, třeba kniha Bez dcerky neodejdu. Se mi líbila, ale film mě tak trošku zklamal. Měla jste jinou představu o těch hrdinech nebo v ději nebo Bylo to tak i tak. tak i tak? Samozřejmě do filmu se nevejde celá Ano. problematika té knihy. No a člověk má jinou představu o těch hrdinech. Ano, máte, je to tak. Ano. Ano, tam je problém u toho sfilmování, že se tam do té třeba hodinu a půl nebo dvou, někdy maximálně teda 3 hodin, tam se prostě nevejde všechno, co v té knize je popisováno, zvláště, že je ta kniha trošičku objemnější. Takže nechme literaturu literaturou a zkuste zaspomínat bez ohledu na literární předlohu
na filmy svého mládí, který byste dali jako top, jako nejlepší film, co jste viděli, nebo na který rádi vzpomínáte, po případě, když ho dávají v kině nebo v televizi, tak se rádi podíváte i po desáté. Já bych řekla, že to začíná Pyšnou princeznou. Tak to určitě. Pyšná princezna určitě, ano. Tři oříšky pro Popelku. To už jsem Ano. viděla To toho pro moc krát. zbyt, no. Takhle bychom tady mohli, myslím, vyjmenovat všechny pohádky. A pak taky Luisa a Lotka. To jsem viděla jako dítě. Luisa a Lotka. Aha, no na to je hodně verzí, na to jsou vlastně i ty americké filmy, jak ty děvčata jsou na tom táboře. Ano. Ano, a to je na různé způsoby, je to sfilmováno, ano. A knížka je taky pěkná, to si jako z dětství pamatuju, to je pravda. A No a knížka študáci. taky, je hezká, ta knížka. Ano. No a Študáci a kantoři plus další filmy tohoto typu. Ty studentské, jak tam Pešek hraje studentíka už ve 30 letech, že Ano, jo? ano, ano. A Vyšší princip. Vyšší princip, no tak Vyšší princip, ano. to je tragický, tragický Ten film, fantastický film. ale hodně emotivní, silný a teď ho právě zase nedávno dávali právě na výročí. Máte Romeo, Julie a tma taky. Taky. Ano. To jsem četla, film jsem neviděla, četla jsem knížku, to je útlá knížečka, vím, že jsme to četli jako na škole, jako povinnou četbu a to je taky velice, velice silný příběh. Líbil se mi film Žert autor Kundera. Ano. To ani nevím, že bylo sfilmováno. Výborně. A nesnesitelná Lehkost lehkost bytí. bez zbytí, ano. No ty Kunderovy knihy stvárnit, to bývá taky problém, protože tam je to hodně hodně sociologické, společenské, filozofické. A pak všechny filmy italského neorealismu. Například? Například Pajza, pak Roma, 8,5, prostě všechny tyhle ty filmy. Jako taky zloději kol, hládry, biciklete, prostě všechny ty filmy jsou nádherný. Tak jo, tak vidím, že rádi čtete, rádi se koukáte na filmy, to je dobře. Takže co tam máme dál? Na co budeme dále vzpomínat? Tak, doufám, že nemáte před sebou ty své asociace, jenom zkuste do chatu napsat, co tady na tom obrázku chybí. Nedívejte se na ty svoje zápisky. Zkuste si vzpomenout na svoje asociace, které jste si vytvořili. Výborně. Teda jde vám to skvěle. Za překlepy se neomlouvejte, píšete to v rychlosti. Tak, kdo to chce říct na mikrofon, kdo nemůže psát, co nám tam chybí? Já můžu. No, povídejte. Chybí tam vejce, pak Ano. tady chybí eso a komíník, Ano. saškovská čepice, je u té doktorky, nevím, co bylo.
Svíčka. Ne. Banán, banán. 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 A pak Ano. chybí svíčka a sněhulka. Ano, výborně. Takže a zase si ty svoje zápisky, když tak si přečtěte znova ty svoje asociace ale odejte si to pryč od sebe, ať na to potom zase nevidíte. Jenom si to teď v rychlosti přečtěte. Tak. No, tady si to ještě můžete jednou na to podívat. Takže zase podpoříte tu svou paměť nejenom tím, že si přečtete, co jste si napsali, ty asociace, ale tady i ty obrázky uvidíte. Tak a popojedem. Tak, teď tady mám tváře našich herců a zpěváků, samozřejmě staršího data narození, že vzpomínáme. A vy si zkuste napsat, ale napište to jenom na papír a pak mě to všichni najednou řeknete. Jejich, a pokud možno si vzpomenete i křestní jméno a příjmení. Ono, ta příjmení se nám lépe pamatují, ale křestní jména někdy pomíjíme, nebo nepamatujeme si. Takže já nebudu spěchat, vždycky vám tu fotku nechám, i když to není zas tak těžké, ale abyste měli čas si vzpomenout a hlavně zapsat si ta jména. Neříkáme to nahlas, napovídáme.
Tak já to posunu zpátky a vy si zapněte mikrofonky. A když ukážu tu fotku, tak můžete všichni zborově říct, pokud možno, křestní jméno a příjmení. Iveta Tak. Simonová, Milan Chladil. Ano, Iveta Simonová a Milan Chladil. Nedávno jsem měla právě tu Ivetu Simonovou taky v doplňovačce. A všechny se bouřily, že tam mám chybu, protože zapomněli, že ona byla Iveta s dvěma T. Že tam mám víc těch písmenek, než mělo být. Takže Iveta T a S Milan. Ypsilonem. Ano, ještě k tomu. Jiří Šlitr. Jiří Ano, Šlitr. Jiří Peter. A jaké výročí letos slaví? Hodně se o tom Té mluvilo. výročí 100 let od Ano, narození. 100 let od narození. Já jsem jinak Ivetu Simonovou nedávno potkala v tramvaji. Ale A vypadá úžasně. tak ona vždycky vypadala, No. ale teďka v tom věku dobrá. Takže tady máme Charlie Charles Chaplin. Chaplin, ano. Vlasta Burian Ester a Burian, Jaroslav Jaroslav Marman. Marvan, ano. Jak se jmenoval křesněji? Vlasta Burian a Jaroslav Marvan. Jo, Jaroslav jsem Jo. zapomněla. Tak, a kdo jste poznali tuhle dámu? Brigitta Bardot. Ano. Brigitta Bardot. Já jsem vás chtěla splést, že jsem tady dala její fotku už v pokročilém věku, ale nezmýlila jsem vás, nenachytala jsem vás. To Brigitte Bardot. Michal Michal Tučný. Tučný. Michal Tučný, Ano, toho byla škoda, neměl pěkný ano. písničky. A Hana Hana Hegerová. Hegerová, taky krásné šanzony. Tak, výborně, zvládli jste to. Tak tady máme další slavné dvojice. Takže zkuste si sami na papír, anebo jenom v hlavě, pokud to nepotřebujete mít napsané, říct, kdo patří k těm osobám, které tady máme na monitoru. Takže kdo patří k Hamletovi, kdo patří k Laurinovi a tak dále. Já vám zase nechám na to chviličku a pak to zase všichni najednou si řekneme. Ne. Takže můžem, jo? Takže si zapněte mikrofonky a já vždycky řeknu to první a vy doplníte to druhé, abyste věděli, kdy můžete, aby to bylo unisono, jak se říká. Takže Hamlet a Ofelie, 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 Laurin a Clement, Cyrano a to jsem si nespomněla. Pancho Panza, Pancho Ne? Panza. Tak dobře, necháme to až na výsledek. Ne. Oldřich a Božena Laurel a Hardy, Hardy, Křemílek a Bochomurka, Bochomurka, Bob a Bobek, Bobek, Břetislav a Jirka, Jirka, Jana,
Božena, Přetislav. Přetislav a Ludmila. Jitka. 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 Dobře, tak necháme to na řešení. Ten Břetislav těch ženských měl teda. Otelo A. Desdemona. Desdemona, David A. Goliáš. Goliáš, Romulus A. Remus. Orfeus A. Eurydika. Eurydike, Máková panenka A. Amandýl Teotýl, Emanuel. Emanuel, Bolek A. Lolek. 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 Radus A. Helena. Helena, nedávno bylo s Třískou a Vašáriovou v televizi. Kolben A. Daněk. Daněk. Tristan A. Zolda. Cyril A. Metoděj. Metoděj a Šimek A. Grossman. A Sultán A. A Tyrl. Tyrl. Ano, to byly dva psy. Mám tady Břetislav a Božena a Cyrano a Roxana. Jo, to jsem si nemohla Ano. vzpomenout, jak jsem. Ale Břetislav a Břetislav Jitka mě taky něco říká, a takže Jitka. ono toho asi bude víc u toho Tak Břetislava. oni jsou tam dvě boženy. Oldřich a Božena a Břetislav a Božena. Ano. To nebylo A Břetislav. vím, že i Břetislav a Jitka taky někdo Jitka. říkal, že to taky Břetislav a Jitka. Ano. Tak a jinak jste to úplně zvládli. Super. Radus a Malvolena, to jsem říkala, že teďka nedávno bylo. A ještě jsem chtěla. Znáte nějaké jiné dvojice z jakéhokoliv oboru? Tady vidíte, že to je dramatika, jako drama, herci, pohádky. Hanzelka a Zikmund. Ano, Zikmund Hanzelka, výborně. Suchý a Schlitter. Suchý Schlitter, ano. Dál? Když už jsme u Suchý a Schlitter, tak potom byli Šímek Teď je tam. a to už tady bylo vlastně. Šímek a Moavcová Grossman tady je. a Suchý. Jitka Moavcová. Suchý. Olavcová a Suchý, Suchý. ano. Ještě nějaká dvojice vás napadá z jakéhokoliv oboru? Ještě byla Bobílková a Šimek. Bubílková a Šímek, ano. A Verich a Voskovec. Voskovec a Verich, výborně, ano. Mach a Šebestová. Ano, Mach a Šebestová, skvělý večerníček, na to se dívám i já ráda, i když už jsem dávno odrostla večerníčku. Ještě někdo? Něco? Ne, tak popojedeme. Prosím? Pat a mat. Pat a Mat, ano, skvělá. Jo. To jsou taky dva výtečníci. Tak, já vám teď promítnu obrázky, na kterých je stvárněno přísloví. Chviličku vám nechám popřemýšlet a až vás vyzvu, tak rovnou můžete říct, o jaké přísloví si myslíte, že jde. Ano, nebudeme to už psát. Nechte si zapnuté mikrofonky a já vám chviličku nechám na prohlédnutí si toho obrázku, po vzpomínání, po přemýšlení a pak to můžete na mě hrnout. Tak. Zatím neříkejte nic, jenom v hlavě si to přemýlejte. Může to být přísloví nebo rčení. Tak, kdo ví, může říct? Nikdo neví. No, zkuste říct, co si myslíte, třeba se trefíte. Třeba vyhnání z ráje, ale to nebude. Ne, ne, ne. To na tom obrázku vidíte. Vidíte tam. Zkuste někdo pojmenovat, co na tom obrázku je. No já nevím, jestli to není pýcha, předchází pád, ale to je asi Ne, toto není, ne. Zkuste pojmenovat, co na tom obrázku vidíte, kdokoliv, kdo chcete. dala mu košem. Ne, máme tam ženu. Co tam dále máme? Muže. Muže, co dál? A ona odchází. Květinu.
Květina, a co dál? To Aha. poslední. Ženu ani květinou neuhodíš. Výborně, ženu Jo. ani květinou neuhodíš. Je potřeba si pojmenovat všechny ty obrázky. Jo, máme tam ženu, pak tam máme to kladivo, muže a květinu. Aha, to je Takže, kladivo. jo, a dohromady z toho dáme ženu ani květinou neuhodíš. Výborně. Takže v tomhle duchu budou další obrázky. Takže vždycky je nejlépe si všechny ty obrázky pojmenovat a pak vám z toho vzejde ten smysl. Zatím neříkejte nic, jenom přemýšlejte, co vidíte. Tam je znázorněný i nějaký děj. A? Jo, no, to by mohlo být. Tak zkuste. Já Kam nevím, kam vítr, vítr, tam tam plášť. pláš. Ano, Tam výborně. Kam pláš. vítr, tam plášť. Super. Tak, další. Už to tady bylo řečeno. Je to pyšný jako Pyšný pás, jako ne. jako páv, ano. Tam bylo sice pýcha předchází pád, ale toto je pyšný jako páv. Výborně. A zase chviličku necháme, aby každý měl čas na přemýšlení a já vás potom vyzvu. Tak zkuste, kdo si myslí, co ví? Není to Není všechno zlato, zlato, co co se se třpytí. třpytí? Výborně, není všechno zlato, co se třpytí, protože vlastně i obilí se říká zlato a ona má nad hlavou vlastně myšlenku, ten prsten. Super. Tak, zase chviličku přemýšlejte. Jo. Tak, ještě necháme chviličku. Tak, můžete? Ryba Ryba plus a host. host. Ryba po 3 dnech smrdí. Ano, výborně. Ryba a host, třetí den smrtí. Super. A mohlo by to být i ryba smrdí od hlavy? Tam není naznačena ta hlava, jakože není tam prostě zdůrazněná ta hlava, je tady znázorněný jako ten pach, že vlastně ty tečky jdou k tomu nosu. Jo, to Takže nevíte. jo, že tomu pánovi tady vpravo smrdí ten člověk i ta ryba. Takže Jo, spíš by to bylo, takhle. jo. Tak, zkuste, já jsem zjistila, že když mám třeba nějaké lekce pro školáky nebo pro studenty, tak vlastně tady tu lekci s příslovími a pronostikami a rčeními už dávat nemůžu, protože oni neznají vůbec nic, protože se to doma už nepoužívá. A třeba nemají kontakt s babičkou, s dědečkem, kteří by ještě někdy něco takového prohlásili. Zkuste si vzpomenout, jestli vy jste v posledním roce třeba, nebo kdy jste naposledy použili nějaké rčení, nebo přísloví, nebo pranostiku a jaké to bylo, při jaké příležitosti. Práce kvapná, málo platná, když jsem vysypala ovesné vločky. Ano, to jste si řekla sama sobě. Výborně, Já jsem výborně. si řekla, s chutí do toho, půl je hotovo. A Nebo... co jste měla za úkol? No, úkolů mám plno právě, který odkládám pod prokrastinace. Prokrastinace. No, kdysi jsem mu tomu říkala tak hezky česky lenost a dneska se Ano, tomu říká cizím dneska to slovem má odborný. prokrastinace. Je to odborné, je to skvělé. A Tak. zní to hezky, ano. Ano. Tak ještě někdo pochybuje? Jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. A při Jo. jaké příležitosti? Vysvětlovala jsem to manželovi, protože v Itálii to není tohleto torčení, protože Italové jako všechno odpustí cokoliv a Aha. je to takový trošku typicky český, že prostě Ano, takový ano. choulostivější, tak jsem to právě vysvětlovala. Aha, že něco jako oplácíme stejnou mincí, že Ano. jo, podobně. Tak jo, výborně, děkuji. Tak ještě někdo? Tomu se nelení, tomu se zelení a šla jsem na medvědí česnek.
Oh, výborně. A našla jste? Našla, ale ne moc. Za to česneku podivného je dostatek. Oho, ale ten není jedlý, ne? Je jedlý. A Je jedlý? je stejně kvalitní jako medvědí. Říkají odborníci. Nevím. Aha, tak to je dobře. Tak, ještě někdo použil nějaké přísloví, rčení nebo pranostiku v poslední době? Do Lezem druhého za kamna, jáhnutka. lezem. Moment, tak, něco s lezem? Do druhého Březen za jáhnutku. kamna vlezem. Jsme A použili v při jaké pátek, když nám příležitosti? byla zima velká na výletě. Aha. A kdo jinému jámu kopá při jaké Tam do ní příležitosti? padá. Zase to stejný, to, že jsem to vysvětlovala manželovi. Aha, jo, výborně. Tak, když třeba tu a tam někdy budete s těmi vašimi mladšími členy rodiny, tak zkuste nějak přivést na to řeč a zkuste se nějak popovídat, že ta čeština je opravdu velice krásná a tady ta přísloví, rčení, pranostiky nám pomalu, ale jistě zanikají. Takže když na to přijde řeč a když vás budou chtít poslouchat, ono to je někdy problém. A já bych jenom k tomu připomněla, že v podstatě většina těch rčení, a je to vlastně ve všech jazycích světových, podobný. Jako zlatá střední cesta, nebo Ano, to, kdo ano. druhému jámu kopá, sám do ní padá. Není to třeba přesně tak, ale jako ten hlavní, to, co hlavní se chce říct, tak to tam je obsažené. Je to, řekla bych, ve všech hlavních jazycích. Čině, v angličtině, prostě je to všude. Jo, děkuji. Já jsem vám tady oskenovala jednu stránku z knížky paní Jitky Suché, Trénování paměti. Buď si to najdete na tom videu, nebo si to můžete třeba teďka odfotit. Je tady 20 otázek na vaši minulost. Tyhle otázky se samozřejmě neřeší, nezodpovídají v rámci nějakého veřejného kurzu trénování paměti, ale dovoluji si vám doporučit, tak za chvilku budu mít česky, abyste se pokusili třeba sami sobě, nebo s partnerem, nebo s dětmi, nebo s kým jste ochotní prostě tady tyto věci sdílet, si na tyto otázky odpovědět. Trénujete si tím nejenom dlouhodobou paměť, ale i tu paměť pracovní, protože vy vlastně tu vzpomínku musíte vyndat z té dlouhodobé paměti a chvíli s ní pracovat v té pracovní paměti, v té krátkodobé, kterou nutně potřebujeme co nejvíce trénovat. A tím vlastně také navazujete ty nové synapse, které pak použijete v tom normálním běžném životě, když je nutně budete potřebovat. Takže buď si půjčit z knihovny knížku Jitky Suché, Trénink paměti pro seniory, nebo si to odfotit, nebo se podívat potom na ten záznam, který vlastně bude právě teď sdílet na svém YouTube kanále. Je to taková dobrá pomůcka ke vzpomínání. A další pomůcka jsou vaše fotky. Já vždycky říkám jednou za čas. V dnešní době je to problém, že ty fotky už se netisknou, že jsou jenom prostě v těch mobilech nebo na tom počítači, tak buď teda si sednout tomu počítači, na tom mobilu to není jako nic moc, to je malinké, tam nic neuvidíte, takže buď na tom počítači, anebo si vyndat třeba ty starší fotky z někde z alba nebo z krabice, kde je máte dané a prohlížet si ty fotky a vzpomínat, pokud možno s někým, když máte, čím víc vás u toho bude, tím líp, tak se velice dobře trénuje jak dlouhodobá, tak vlastně i ta pracovní neboli krátkodobá paměť. Tady jsem si dovolila krásný vtip. Rozhodl jsem se, že napíšu paměti, myslím, že se vejdou do jednoho tweetu. Pokud byste nevěděli, co je to tweet, tak je to vlastně Twitter se to jmenovalo kdysi. Teď se to jmenuje X, je to taky sociální síť, něco jako Facebook nebo YouTube, a tam se může psát zpráva maximálně o 280 znacích, která může být doprovázena až 4 obrázky nebo videem. A já jsem jednou, a myslím, že to zase zopakuji, tenkrát, když ten Twitter začal, tak těch znaků bylo 140 maximálně. Teď už je to dvojnásobek. A dala jsem prostě seniorkám, říkám seniorkám, protože muž tam nebyl žádný,
za úkol napsat jakoukoliv zprávu, která bude mít přesně 140 znaků. Takže někdy, když budete hledat nějaké téma k vašemu každodennímu mozkovému joggingu, čiž 10 až 15 minut denně byste měli trénovat, tak zkuste na počítači, to vám krásně spočítá, vlastně ten Word vám hned napíše, kolik tam máte znaků, napsat nějakou zprávu, která se vejde do 280 znaků. Není to jednoduché. Vyjádřit se někdy stručně je mnohem složitější, než napsat třeba 2 stránky nějaké pohádky nebo povídky. Tak, tady mám zase doporučenou literaturu. Většinou jsou to knížky právě o té reminiscenci od paní Cingrošové nebo Janečkové. Vidíte, paní Cingrošová je tady třikrát, pak ještě paní Škaloudová nebo Janečková. Jsou to velice pěkné knížky a jsou tam i příklady na to vzpomínání a procvičování paměti. Takže já vám děkuji za pozornost. Loučím se s vámi, přeji vám krásné jaro, ještě hezčí léto a snad se třeba zase na podzim nebo v zimě uvidíme. A hlavně prosím, nezapomínejte, 10 až 15 minut denně, nejdéle, opravdu nejdéle, se věnovat mozkovému joggingu, to znamená trénování mozku. Děkuji vám a mějte se hezky. My velmi My také děkujeme. moc děkujeme. Bylo to skvělý a bylo Ano. vždy prima a fajn. Děkuji. Děkuji. Těšíme se. Děkuji. Zdení, díky taky. Jo, naschledanou.